Tak se dneska projedeme s 29 tunama. Práce už je hotová. Ty vole. No, je to pěkná ludra, no. To je zvláštnost. Vzadu jsou měchy, jo. Na každou napravu jsou tam měchy. Tady jeden. No, tamhle vzadu druhý. Tady to jde taky vidět. Tak, je to zatáček opatrně, protože jak to praskne, tak konečná je, se převrátí, jo. Ne, že není to dobré, ale na práci je to špatně, jo. Že se nemůže popojíždět s břemenem nic, ani patkovat, když je zvyhnuté rameno, jo. Prostě se tady řád musí složit a popojet. Kdyby tam je prasko, tak se převrátí. V8 V8, motor na tu váhu nic moc, ale utáhne to. Bubnové brzy testou slabší, že je to těžké. Ještě pohled odsaď. Dobrý. Něco ještě nepřede, nějaký střelec. Tak. Tak. Řazení je stejně jako u 148, jo? Takhle. Dobrá. Dvojka, trojka, čtvrka, pětka. Tady je potom zpátečka a jednička, jo? Tady to je vlastně otočené, si to otočíme. Jo, takhle to je vidět, jo. V sobě velká, od sebe malá. Tak. Teplota motoru v pořádku, nafta tež tam nějaká je. Tlak vzduchu v pořádku. Tlak oleje taky nám ukazuje, tady dole tlak oleje. Jo, rychlo měl při jízdě. Druhý okruh je v pořádku, tady jsou jenom otáčky. Tak. Dáme tam dvoječku malou. Jdeme do kopečka. Pojďme si tam nějaký pilot neuznaný. Tak, můžeme se pomalu rozjet. No je to váha, je to 29 tun, tak. Počkat, než se to rozhoduje. Šup tam dvojku velkou. Šup tam trojku malou. Šup tam trojku velkou. A tu váhu to jede celkem slušně. A. Šup tam čtverku malou. A jsme spočítali zuby v převodovce. A ta. Ale jo. Šup tam čtverku velkou. No, jsme na to přiřazení měli dostatečnou rychlost. A nebo někde je dobrý dát malý meziplyn, když se řadí nahoru. No, tam jde otáce vyrovnají otáčky motoru. A převodovky. Tak. To je do minulého kopečka. Pětka malá. Jo, mačkáme spojku dvakrát, jsem zapomněl říct, jo. U těch novějších celosynchronů není třeba, tam se mačka jenom jednou, jo. A tady je lepší vymačknout tu spojku dvakrát, no. Jo, je tam pětka malá. Ďábelská rychlost, blížíme se k 50. A hodíme tam pětku velkou. Přes spojku, vždycky se přeřadí jenom půlka. Jo? A zmažte se spojka a tím se přeřadí druhá půlka. Tak, a zmažteme spojku.
a řadíme velkou půlku. Jo, u té 148 je třeba vyhodit do neutrálu, přeřadit půlku a zařadit zpátky rychlost. Málo to ví, proto vidíte, jak jede 148 a přeřadíte, že to tam tak zachrčí. Máme tam 60. Jo, kabina je, jak by se říznuta takhle, no. V terénu tu asi velká překážka není, no, ale do nějakých velkých zlomů by s tím určitě nešel, ať se nepošklábe něco na spodu. Je potom co brzdit, jako jo, na všech kolech jsou bublové brzdy a na tu váhu jsou prostě slabé. Jo. Takže zadně žádné rychlostní vložky, jo. Myslím, že těch 80 je takový strop, do větší rychlosti by se s tím určitě nepouštěl. Jo? Tak. Je tamhle celých 70. Je to takový divný pocit. Kola máte za sebou za kabinou, jo, takže si musíte trochu víc najíždět. Už jsou nějaké 2 metry za kabinou, tak je si třeba najíždět, jako no. Tak, přibrzdíme si, že na tu váhu je to fakt docela rychlost, no. Samozřejmě, kdybychom si žili nějaký tahlý kopec, třeba Mohelničák nebo tak, tak je lepší to si sjet rychlosti a jenom přibržovat. Jako. Tak si dáme nižší rychlost a přibržujeme. Jo, a nepřeřeme brzdy. No a teď už jedeme z kopečka. A už se řítí, kurva, to bude první. Šubo tam. Další. A je tam skoro 80. Kopečka nás to zabrzdí, no. Tak, a už jdeme pomaličku na malou, přesadí otačky motoru. Je tam pětka malá. A půjdeme na čtverku velkou. Hej, spojka, mezi plyn, čtverka velká. A je tam úplně bez škrabnutí. A čtverka velká to pobere. A můžeme zpátky se zalít na ketku malou. Jedna, dvě, je tam. No, pro dnes je asi všechno. Počkáme, až zase přijede Scania s dřevem. Jdu si to pěkně taky, no. A pětka velká.